máš tady tu dvanáctku? Možná si myslíš, že jsi King. Jenže krále nedělá to, jak vypadá, ale jaký je uvnitř. Můžu? A tahle krušovická dvanáctka s nezaměnitelně plnou chutí je oceněním pro toho, kdo umí nejen brát. Král. Ale i dávat. Krušovice. Síla královského charakteru. Plná chuť díky třem pečlivě vybraným druhům českého chmele. Tahle krušovická dvanáctka čeká i na tebe.